War. War never changes. In the year 1945, my great-great-grandfather, serving in the army, wondered when he'd get to go home to his wife and the son he'd never seen. He got his wish when the U.S. ended World War II by dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki. The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened. We began to use atomic energy not as a weapon, but as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic robots, fusion-powered cars, portable computers. But then, in the 21st century, people awoke from the American dream. Years of consumption led to shortages of every major resource. The entire world unraveled. Peace became a distant memory. It is now the year 2077. We stand on the brink of total war. And I am afraid. For myself. For my wife. For my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, it's that war never changes. War never changes. You're gonna knock him dead at the Veterans Hall tonight, hon. You think? Absolutely. Now get ready and stop hogging the mirror. Right. Ahoj, čau a nazdarám, Sky tam u nový hry na kanále PCZ a podle toho, jak se vám bude líbit, tak ji budu hrát. Takže ano, asi jste poznali, že se jedná o Fallout 4 a já to nebudu zdržovat. A jdeme to. Nelíbí. A ten se mi líbil. Jde to zpátky? Nejde to zpátky. Jo, Ačkem to. A, Ačkem to vracím. Ano. Tady ten se mi líbil, jenom upravím. Tak. Ano, color. Color dáme. Jinak mě se ty vlasy nelíbí. Ale jak jsem teď říkal, já si to budu upravovat. A jak jsem říkal, pokud byste vám to líbilo, tak samozřejmě dáte like nebo tak, nebo komentář, napíšete a čímž pádem já to budu vědět a budu to natáčet. A bude to pravidelná série, pokud ne, pokud to budou taky normální odezvy jako pár lajků nebo že se budete víc právě ten Minecraft nebo tak, tak to bude prostě vždycky se budu nudit. Nechci z toho dětka, jo to beru, ale chci změnit, ale styl jde taky změnit. Ano, ne. Ukáž. To je pár dobře. Hej, ano, to chci změnit. Ukáž se. Ne. O, dobrý. Barvu necháme. Escape. Body. Namakanej seš, to už. Šířky nejdeš domů namkat si. Ano, ne, to zase ne. Takhle, plus minus autobus. OK. Sex, ne, zůstane mužem. A extra dáme nějaký damage. Mně se jako líbilo hodně třeba tohle, jo, ale mít takovou rozřízlou kebuli. Taková lizva mi nevadila, no, ale to na puse. Nemůžu, počkej, jak to? Your space, aha. Takhle na boku, nebo
Nebo ještě nějaká? Bude tady ještě nějaká hezčí? Ukáž. Ta je dobrá. Ta je dobrá. Tak, ta se mi líbí. Co je? Ježišmarja. Pardon, já se s tím ještě učím. A vůbec nevím, jako takhle. Samozřejmě kamarádi mi říkali, o co jde, ale... Ta je... Tak, abych dělal done. OK. Ano, jsem v pohodě. Tak, jinak se jmenuji, už jsem byl omezánem, o co tady jde, ale ještě jsem to nehrál. A jako jsem to nehrál, tak jsem se díval na hodně málo let's playů a tady ty první díly jsem ani neviděl a viděl jsem nějaký, který... Jako věděl jsem, o co jde, samozřejmě Fallout znám, ale jsem v tom takový panic, by se ho říct, nebo se... Jsem v tom prostě nováček. A jak si to projde. Tom teda je náš byt. Tolk. Ahoj. Cuthbert. Něco víc? How can someone so small drink so much? So much. Já doufám, že... Ještě jenom titulky, setting... Display, ano, počkej. Ahoj. Subtitle, ano, jsou tady. Takže pokud bude nějaký dialog, tak by měl být funkční. Grodnak the Barbarian in the Jungle of the Bat Babies. My favorite. Ah, je oblíbený. We should take Codsworth to be service. Je to mnoho bavíte. OK. Dítě brečí. Kde je dítě? Ti pohlase. Ale já už jsem ho viděl. Tady je. Viděl jsem ho, když jsem omylem zabloudil. Teď. Special activate. Ten paleček. To je ten parchant falloutský. Já nevím, jak se furt jmenuje. Nebo jak se mu říká. Počkej. Já jdu, aby to nebylo autorský práva. No, to máš. Tak to máš trošku pravdu, no. To se nemýlíš. Co jsem vůbec lezu? Co? No to zvoní, pomoct! No tady, nejsme doma. Nejsme doma, vem to paní košte. Tak OK. Čus! Good morning. Good morning. Good morning. Isn't it? Just look at that sky out there. Jo. You can't begin to know how happy I am to finally speak with you. Aha. I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency. Co děje? Co? Urgency. What's so important? Vážně to až tak, jo. Nothing less than your entire future. If you haven't noticed, sir, this country has gone to in a handbasket. If you'll excuse my language. The big kaboom is the big kaboom. And coming sooner than you. Teď je velký výbuch. Oh. To je hustý teda, tak kámo. You're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Time being a precious commodity. I'm here today to tell you about your family and our country. You have been pre-selected for entrance. Into the local vault. Zní to dobře. Sounds great. Believe you me. Now, you're already cleared for entrance in the unforeseen event of total atomic annihilation. I just need to verify some information. That's all. No, jakož mám dítě. A řekni mi radši o tom víc. Tell me more about this vault. Oh, it has all the amenities of the modern home, I assure you. Not to mention total protection from nuclear radiation and hostile. Počkej, si děláš srandu, ne? Better future underground. It's not only our mission. To je zajímavý. It's our passion. Radiace mutanti. No já to přijímám, jelikož mám dítě. Splendid! No, let's see. Jo, takže registrace. Tell us about yourself. Let's know. Your food, jo. A tohle to jsou samozřejmě naše známé vlastnosti, abilities.
Na který máme 21 bodů. Tak abych to udělal 4 pro každý, ne? 4? No, 3 do každého dodám. Ano. Štěstí potřebujeme, ale do začátku to můžeme dát. A název se bude po... Jak by se mohli jmenovat? Tak chci si mi dávat polopat, jestli je taky normální. Polopatísek. OK. Ano. A era. Wonderful. Tak jsme polopatísek. OK. Už vypadni. Přesně, líbí, to neudělal. Thanks again. Hey, it's peace of mind. That's worth a little paperwork, right? For you and Sean, no price is too high. Ah, čau, Číčo. Ty jsi moje manželka, veď? Yeah. Jak se to zvedá? Ah, šipkuje předu, pecka. To je vychytaný. Jo, už tam jdu, no, se mě zblázní. Neposlouchám tě. No co je? Ňuňu, huňu, ňuňu. Pustíme. Jak se stišil? Stišil jsem, super. A co? A co? Co je? No, už to můžu zapnout. Tudu, tudu, tudu. Tak jdeš. Já, aha, mám je zavřen, tak já jsem si, že projdu. Hm. Listen, after breakfast, Hozíš, I think you might head to the park for a bit. Jo, aha, tak proč ne? Jo, sounds fun. Yeah, sounds like fun. Pane, mami, to je dobrý. OK, tak tam jdem. No to co se děje? Ta písnička je divná. Tak to je hodně divný lidi. Neslyším. Tak. Tak já si myslím, že je dobrý, že jsme to ještě podepsali. A už ovládáme po soupořání. Musíme jít. Tak jdem, autosaving, pecka. Pojď. Musím jít za bodem, prostě jako Elder Scrolls, víš co. On vlastně jako bývalý Fallout. Pojď. Ne, nemám čas, pojď. Zlata, ona už šla, ona šla bez mě. Tak jako tady ještě takhle bez mě. Pojď. Ty tady palíš, pojď. Pojď. To je jedno, kašlu na tebe. On si tam balí kufr, co já nevím, že to je můj. Jdeme. Pojď, dám, já už jdu. Jsi tady se mnou? My jsme se tam přihlásili, pokud vím, ne? Jo, to je ten znak. Jo? No tak pojď. Pojď. Zlato, dělej. Hej, ona se portla, ona je dobrá. Pojď, rychle, zlato. Pojď. A vem sebou malýho polopatíška, pojď. Polopatíska. Pojď, no tak. Ona se furt portuje. Tak. Hele, vízli, starý vízli. Aha. Tak tě mám rád. To jsi řekla, že jo. Tak to je hustý. A to jenom takhle málo nás tam jde, jo? Tyjo, co to je? Ou, tak to je hustý hned takhle z začátku, jo? No, zatím to je dobrý úvod. Musím říct, hodně dobrý úvod. Jako takový klidný a nejdu tohle. Co přijde dál? Mě zajímá, co přijde. Jako já jsem to fakt ještě neviděl. Tolk, mám se tady s lidmi bojí, ať jsou všichni v boji. Teď. Everyone please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion. Jo. No need to worry, folks. Okay. We'll get everyone situated in your new home. Vault 111. Nahoru máme jít. No, nejde. A
Jiná cesta není. Pojď. Pojď, zlato. Vypadni, já chci se svojí, já si se svojí ženou jít. Tak běž. Běž, nebo tě nakopu. Tak jdem. Čau. Aha, to zase jsou věci. Tak jdem. Follow the doctor. Aha, takže za doktora máme jít. Tak jdem. Tak jdem. Pojď, zlato. Máme hezký oblečení, co? No, ubudíš. Tak jdem. No ty já jdu celou dobu a ty se zastavíš. Na té ruce to už poznávám. Pojď. Just a few medical items we have to get through first. Don't you think? The bald suit is designed to be fashionable as well as comfortable. Hezký obleky. Furt ho nemám. Kde se oblíknu? Just, excuse me. Step into the chamber whenever you're ready. Tamé? Já vím, ukázala tady tu, dělám si srandu. Tak jo. Teď už co? Už jsem se převlík. Za takovou chvilku, jo. Ona taky převlíkla, ne? Úplnej fail tady. Just relax. Aha, teď tady padla atomovka a já mám být relax. Já mám relaxovat, Jasně, no tak asi, co ty co mnou udělají? Vypadá jako... To, no, tak mě asi schladí, co jiného můžu udělat? Nic jiného prostě ani lidi nenapadne. Tak, zamrzli jsme a jsme zmrzli jako kostka ledu. Co je? Co je? Co se kraje? Tak to přepněte už, ne? Když tady máme bílý obraz, dámy a pánové, bílý obraz ten tak neuvidíte. OK. Aha, a co teď? Co je? Co je? Co je? To je moje žena. Hej. Co se děje? Co je? Ne, co je? Ty jdu pistol pryč. Hej. Hej, tak... Ty vole, tak to ne. Ty svináku, počkej, tebe si najdu. Ty zmetku jeden. Tak to je hustý, no. Takže dítě nám sebrali a zastřelili manželku. Tak je to čím dál tím hustější, no. Tak to není dobrý. A toho svináka si najdu. Říkám předem, toho svináka si najdu. Co je? To je další krok, nebo co? Jo. To už je další krok. Ale otevřel se, jo. To je dobrý, oplazí se. Out of time, exit vault, jo? Musím utít z vaultu, To je fakt otevřít, jo? Tak to jo. Ona opět zbrzla. Tak to asi tak. Mini. Mám její svatební prsten. Tady jsem se ještě sebrali svatební prsten. To mi ukázalo a nic jiného.
Zabili nám, oni nám zabili ženu. To byla fakt naše žena. Proč? Proč to u něj svítí? Ale to je jedno. Můžeme tady už něco brát nebo tak? To jako s Falloutu známě se hned něco může brát. Ale je to hustý, no. Jako je to hustý, to přehnali. To přehnali jako. Ne? Tak ne, ale kladivo se beru. A transfer. To box nic, OK. To jde dál. Co tady, něco? Ne. Jdem dál. Ale je to hustý, jako řeknu vám lidi na rovinu. Je to hustý. Co to je? Hej, tak to ne. Co tady, kom? Kafe berem. To... Cigarety, ty se hoděj. Já už to začnu prohledávat teď. Stimpak! Šikula jsem. Cigarety opět. OK, tak tady nic dalšího. Tady máme jít? Něco tady novýho? Ne? Ne, a co tady? Dobrý. Co to je? Co to je? Security. To je obrany. Jo. To jsou ty, jo, tak ty uznám. Ty uznám, svíňáci, A ne, jako, ze 4 kg už to je použitý. Tady něco ještě tak je? Ne? Bylo tady nějaký věci, ne? Já vím, že je tady nemám brát, jo, ale z druhou stranu asi už se sem nevrátím, takže... Cigarety, no. Cigarety se hodí určitě, já si myslím, že se hodí. Třeba máme tvrdý kus kuřáka, co já vím. Něco tady? Ne? OK, tak ne. Doufám, že mi ty lidi nenapíšete do této videa, že jsem něco že jsem tady něco zapomněl, to by bylo docela neštvaný. To bylo hustý. Dostane maso? A prý odsaď. Ale maso máme. Jo, tam se odpadlo vlastně taky maso. Já myslím, že ty masa budou hodně do... Já myslím, ne, to už máme. Já myslím, že to maso bude dobrý, protože to můžeme potom sníst asi... To můžeme sníst dobře na zdraví, že jo? Tady byl. Tady je. Máme. Další. To je nějaký moc velký. A mám radiaci. Mám radiaci pecka. Hezky. To ani ne... To je dobrý. Tak to je ale čím na tím hustější. Zase. A dva, jo. Hezky. Jsem zabiják Radrůd. Tak hezky. OK. Stimpaky hezky. Pistol a náboje. Is this all that's left? Activate. Ano, náboje a další pistol. Nice. To asi nemůžu, co? Unlock Master, Takže Unlock Master, já myslím, že se možná do toho Valdu asi ještě vrátíme. Jelikož teď nemůžu být Unlock Master, že jo? Jelikož jsem teď začal. Myslím si, že je to odemykání. Že to, jako Skyrim jako ovládání, tak by to mělo být taky samozřejmě, že to bude lepšovat, nebo jestli mi to bude zlepšovat dalším odemykáním, že jo? Tady to teda musím otevřít. No to mám sám počítačově, tak. Nebo, nevím, Open vault... Tady? Čiči to tady, jsem vůl. Opening... No jo. Welcome to... Už by to mělo být otevřený. Ne? Jo. Pecka. Já už jsem byl. No jako lidi, řeknu vám na rovinu, bylo to hustý. To co udělali bylo hustý. Už máme pistol? Jo. Jeden dole. Druhý dole. Jeden. Druhý. Třetí. Ne. Hej. Zatím dobrý. Na poprvý. Fuj, já jsem stačil, on se hejbal. To jsem ho strčil. Fuj, tak so. Jo, přebít. Jo, díky. 4 náboje. Já myslím, že by to stačilo, ale... Budíš, nevím, co mi vyskočí, že jo. OK. A to je... Sliding door. Tady jsme v té ujtecí místnosti. V té hlavní. Tady ve co jsme přišli. Jo, tady mi dává ty věci. To je asi i ona. Skeleton, ale vypadá to, že to je ona. Má na to hlavu. Ale barva ne, nějak by bělala černoška. Ne, OK, blbej for. Blbej for do té hry. Jo, ještě někde slyším. Jo, je tady.
jak si odhodil tu kosti v cené. To je hustý. O můj bože. Ne. A? Hele, hele. Takže to je ten... To je ten doktor. Nebo ten, co nás tam odhodil. Hm. A tohle to poznávám. Jsem říkal, že to poznávám. To asi budeme mít. No, OK. Takže pecka. No. Tak co pak tady? No. Pips or... Pips... Ne, Pipos. Cooper, jo. Iniciálek, jo, pecka. Pip boje máme. Polpatísek! Ano, jsme tady, polpatísek! Inventář. A už se v tom orientuju, ano. OK. To nepotřebuju, mě by zajímal inventář. Bobby pin, jo. Hej, tu máme steampacky a maso. A myslím, že tady to maso dává radiaci, moment. No, nicméně, na to se koukneme příštím díle. Teď potřebujeme se tam dostat. Já jsem použil steampack, já jsem kokos, já... NE! Já fakt použil steampack. Lidi, já jsem doopravdy použil steampack. No teda, začíná to být hustý. No, snad to dneska bude slyšet, protože nevím, tahle hra bude docela hlasitá. Ale ještě tady projdeme rychle, jestli to otevře. Já myslím, že to tady všechno je, do toho nejdu. Prej voda dělá radiaci, takže do toho nejdu. Ta písnička je dobrá. Tak jdem. A je to tady. Takže change name, special attributes change. Já bych asi nic neměnil. No, nebudeme nic měnit. Prostě já jsem s tím spokojený. Nejměj mi to dávat na začátku, když jsme na to ty ptaj. Měj mi to dát až teď. Já jsem spokojený. No jasně, radiace mu to je. Jo, aha, tady jenom těch škorpionech. No nekecej. No já si myslím, že... by toho to dneska stačilo, bylo to dost náročný video na dnešek. Myslím jako... Co týče pochytu, já myslím, že vy jste už toho někoho viděli. Takže asi to tak pro vás nebylo náročné, ale mě to opravdu překvapilo všechno. Jako ne, jak ta hra funguje, to ne, ale... No jsme tady. Ale prostě všechno, co se kolem nás sice hrál do tu chvíli, jo, prostě to dobře udělaný a grafika pecka, takže jako já jsem určitě z toho nadšený. Completed. Chci mise. Questy, ale to tam... Go home. Jo. Co to tady? Já se čekám, co je to... Tady jinak, tady ty krabice fungují? A fungují. Redix, jo, hezky. Red Way, Anti-Free Battle, hezky. Ještě něco tady bude? No nicméně, nebudeme se moc potloukat, ale tady bylo nějaký kolo. Tady bylo nějaký ozubený, jo to až tam dole. No lidi, já bych si asi nechal, tady to jako... Konečný a příště bychom se odsaď tady na to vrhli, takže pokud se vám video líbilo, určitě ohodnoťte lajkem, budu moc rád, nicméně bych byl rád, kdybyste napsali do komentářů, co a jak bych měl dělat, nějaký rady, protože určitě budu rád, když ten Fallout bude i podle vás,
A samozřejmě, když dáte like, tak budu moc rád, protože uvidím, že se vám tady ta série líbí. A budu moc rád, když si ji budu pravidelně moc nahrávat. A samozřejmě mám více lidí, takže bych dával i tady ty přednost, kdyby se vám hodně líbila, takže proto ty lajky. Spíš abych věděl. A nebo by to napište do komentářů, jestli vám video líbilo, ale budu rád, když mi to dáte nějak najevo, abych věděl, jestli mám nebo nemám ní pokračovat pravidelně. No nicméně to všechno, takže si mějte krásný, krásný zbytek dne nebo večera, protože se nás díváte. Mějte se hezky. Takže zatím. Ahoj.